Děkuji. Tak a já budu dneska povídat o naší zkušenosti s RTB. Jenom se zeptám, kdo víte, co je RTB, nebo už jste byli na té přednášce, kde mluvil Jaspers at Formu o RTB? Super, tak já na začátku něco o tom řeknu a zkusím to trošku zkrátit, protože abych nenosil sovy do Aten. A jinak, co vás čeká se mnou dneska? Je, že mám vybitý dálkový ovládání, ale ono to snad ještě chvíli vydrží. Chtěl bych vám na začátek trošičku říct, co je RTB a proč je to zajímavý, možná malinko jinak, protože u nás je to teda z pohledu média. A potom vám budu vyprávět o tom, proč a jak jsme se do toho pustili a co nám to přineslo. Slibuji, že tohle je předposlední nudný slide a pro vás, kdo byste se nudili, tak tam budu mít nějaký pěkný obrázky. Takže první, co je to teda to RTB? Ty obrázky nesouvisí úplně s obsahem té prezentace, no se mi líbily. Ale mohl bych říkat, že ten hoch přemýšlí, co je to RTB, ale není to tak, prostě kouká na nějakou páru na Kamčatce. První odpověď na otázku, co je to RTB, je, že RTB je otevřený ekosystém, který je založený na protokolu OpenRTB. Pro z vás, kdo jste technický, tak to řekne hodně, protože přeloženo do řeči lidí to prostě znamená, že OpenRTB je nějaká dohodnutá řeč, kterou si spolu někdo povídá. Povídá si tou řečí ten, kdo prodává, což je médium, s tím, kdo nakupuje, což je inzerent, a povídají si o tom, co to médium nabízí a co ten inzerent chce koupit. To je celý. A všecko to probíhá mezi počítačema a probíhá to strašně rychle. Tady vidíte nějaký schránky, co si mezi sebou říkají. Pro vás, kdo jste techničtější, tak doporučuji, podívejte se na specifikaci OpenRTB. Pokud ji aspoň prolistujete, tak si uděláte poměrně jasnou představu o tom, co to je. Pro vás, kdo jste spíš biznisový, mám tady jednodušší slide než Jasper, protože vás nechci děsit, ale RTB je nějaký otevřený ekosystém, který je založený na tomhletom protokolu a v tom otevřeném ekosystému jsou dvě hlavní strany. Je tady strana média, která nabízí imprese a je tady strana inzerenta, která ty imprese prodává, poptává. A mezi nimi jsou různí hráči, který ten obchod nějakým způsobem zprostředkují. Ten trh je poměrně mladý, takže se to vyvíjí, ale samozřejmě hlavní dva hráči, který tam jsou na straně dodávky, publishera, média, je to supply side platform SSP a na straně inzerenta je to demand side platform DSP. Pak jsou různé věci mezi, jsou tam další hráči, který přidávají nějakou hodnotu, asi nejvýznamnější článek toho ekosystému, kromě těchto dvou, jsou dodavatelé dat, na základě kterých se cílí, ale celé je to o tom, že médium má nějaké technologie, které mu umožňují nabídnout prostor a inzerent má nějaké technologie, které mu umožňují nakoupit prostor. Tím, že se to celé odehrává v nějakém otevřeném ekosystému, tak je pěkné, že různé firmy mohou vytvořit různé nástroje, které přinášejí nějakou přidanou hodnotu. Znamená, není to tak, že když chcete dělat ten biznis, tak jste prostě vázaný na jednoho dodavatele, ať už na straně inzerenta nebo na straně média. Můžete si vybrat to DSPčko nebo to SSPčko, který nejlíp odpovídá tomu, co potřebujete, dává vám přiměřenou podporu za přiměřený peníze a ty služby podle toho, co o tom vím, se opravdu liší, takže je to zajímavé. Když se podíváme na to, jak to funguje úplně v praxi, funguje to tak, že na jedné straně je médium a to médium má nějakou impresi, kterou chce prodat pomocí RTB. To znamená, první je něco jako nabídka. To médium tu impresi předá svému SSP, neboli Supply Side Platform, a SSP pro to médium uspořádá dražbu. Uspořádá dražbu znamená, že tu nabídku pošle mnoha různým DSP. Ty SSP jsou připojený na třeba několik desítek DSP. A to DSP, když dostane tu nabídku, tak se podívá, kdo z inzerentů by měl zájem o takovou impresi koupit, protože s tou impresí přijde spousta informací o tom, na jaký médiu to je, jaká velikost formátu a nejdůležitější informace, co je to za člověka. Respektive přijde nějaký jeho ID, o kterém to DSP může vědět, že ho chce nebo nechce. V okamžiku, kdy DSP vybere mezi svými klienty, inzerenty toho, kdo by tu impresi chtěl nejvíc koupit, což se pozná podle toho, že za ní dá nejvíc peněz, tak pošle nabídku zpátky tomu SSP. Jo, já musím klikat tady.
pošle nabídku SSP a SSP pochopitelně z těch nabídek zase vybere tu, která jednak odpovídá tomu, co má povolený. A protože se dají udělat různý omezení, že jo, nemusíte třeba prodávat všechny imprese gamblingu a tak. Ale to je čistě na tom publisherovi, jak to nastaví. A z těch nabídek, které došly od těch DSP, vybere tu, která se má zobrazit, která chce zaplatit největší peníze za to konkrétní zobrazení a pošle DSP notifikaci, že teda vyhrálo a zobrazí impresi. To je celý. To je celý a tohle všechno se odehrává v okamžiku. Okamžik tady znamená asi 100 milisekund, což je opravdu ta doba, za kterou tak stihnete jednou mrknout okem. Proč je tohleto zajímavý? Je to zajímavý, protože ten ekosystém je velmi efektivní prostředek k obchodování s displejovými plochami. Je efektivní jak pro inzerenty, kterým umožňuje nakupovat opravdu ty plochy, které chtějí, a respektive ty uživatele, který chtějí, protože RTB dává nejvíc smyslu v okamžiku, kdy se spojí s něčím, čemu se říká audience targeting. To znamená, že necílíte ani tak podle toho, jestli chcete, aby ta reklama byla na automobilistickém časopise nebo na časopise pro maminky, ale cílíte na lidi, cílíte na maminku a jestli si zrovna čte automobilistický časopis, je to v pořádku, je to pořád váš člověk. RTB roste velmi rychle, vidíte, že jsou tam nějaký 20-30% nárůsty za rok, někde to roste 20-30% za měsíc. Ty odhady jsou, že dneska RTB dělá kolem 10-15% celosvětového trhu. Samozřejmě záleží, kdo komu a jak zadal ten průzkum, ale někde tady to bude. V Čechách ten trh je samozřejmě mnohem menší, ale já jsem velmi silně přesvědčen, že tady brzo budeme na těch číslech a že to ani nebude s tím obvyklým zpožděním 2-3 roky. Tak, super, mám ještě 11 minut. Teď o tom, jak jsme se v centru rozhodovali, jak jsme se vlastně dostali k tomu, že budeme něco takového používat, proč jsme to dělali a následně vám teda řeknu, jak to dopadlo. První teda, proč jsme to dělali, proč jsme vůbec uvažovali o tom do toho jít. RTB je nepochybně velmi zajímavá služba pro inzerenty. Doplňuje k displejovým kampaním něco, co tam dlouhou dobu chybělo. A to je právě to přesné cílení. To je právě to, že dokážete kupovat imprese, jenom ty imprese, které vás opravdu zajímají. A navíc je dokážete kupovat napříč zásadně celým světem. Dokážete je kupovat od kohokoliv v podstatě, kdo implementoval tu technologii. To je skvělý. Pro spoustu inzerentů tohle je výborný, protože ten klasický nákup displejových ploch pro některé účely úplně nevyhovuje. Řekněme, vyhovuje poměrně slušně tam, kde vám jde o branding, o velký zásah, kde to potřebujete mít garantovaný, kde máte vyzkoušený, jaká frekvence vám funguje a tak dál. Nefunguje úplně dobře tam, kde potřebujete opravdu vyhmátnout jednoho člověka, kterýmu chcete zobrazit tu reklamu. Pro nás jako pro Media House je to samozřejmě příležitost získat nové inzerenty, kteří u nás třeba předtím neinzerovali. A my jsme nechtěli být poslední, kdo do toho vlaku nastoupí, protože když nastoupíte první, tak samozřejmě to místo, které dostanete, je lepší. To znamená, chceme být průkopníky na tomhle trhu, protože si myslíme, že to je dobrý trh a že je fajn tam zaujmout nějaký hezký místo. A samozřejmě jsou to pro nás peníze. To je na té straně pro. Samozřejmě jsou tu velký háčky. Háčky, hrozby možná. My jsme o tom vedli dlouhý debaty, jestli do něčeho takového jít. A ty hášky, které jsou, je poměrně nedostatek inzerentů na tom trhu. Ten trh je nový, není to něco, co už by tady všichni 10 let dělali, jak už jsem říkal. To znamená, ani inzerenti tolik RTB nepoužívají. Je otázka, jestli tam vůbec budou nějaký peníze. Že? Když bychom to celý dělali kvůli 50 000 za měsíc, tak by se nám to asi nevyplatilo. Druhá otázka je negativní reakce trhu. Že? Je to něco, co tady prostě zatím moc nebylo. Někdo se na to může koukat s nedůvěrou. Může tady být jako jiný, tak centrum dělá RTB, tak to oni už jsou asi úplně před krachem, že? Jak se teď pořád píše na lupě. To taky není příjemný. A největší hrozba, kterou jsme vnímali, než jsme do toho šli, samozřejmě byla, že si budeme kanibalizovat ten biznis, který nás živí, ten klasický prodej displejových ploch, protože nám bylo jasný, že to RTB to ten první měsíc nenahradí a pokud by to ohrozilo, tak je to průšvih. Nemohli jsme si dovolit prostě nabízet pod cenou něco, co jinak se snažíme prodat za nějakou cenu, která je schopná nás uživit.
Proto jsme vymysleli nějaké řešení. Řešení spočívalo v tom, že jsme si řekli, OK, nevíme, jestli do toho můžeme skočit úplně rovnejma nohama, nevíme přesně, jak to uchopit a tak dál, tak uděláme nějaký pilotní provoz. Vzali jsme v podstatě 3 platformy, respektive 4, 3 SSP a Google Ad Exchange, a ty jsme nasadili proti sobě a koukali jsme se, co to dělá, co ty technologie umějí a tak dál. Ty SSP platformy jsou velice jako zajímavý produkty všechny, zatím jsme nevybrali, kterou budeme mít finálně, protože nakonec skončíme u jedné, to víme, ještě nevíme u který, protože každá z nich je něčím zajímavá. A jediné, co jsme prozatím vyřadili, je DoubleClick Ad Exchange, hlavně z toho důvodu, že nám absolutně nedává kontrolu nad tím, co se s tím reklamním prostorem děje, kdo ho kupuje, což je pro nás strašně důležitý. A ještě jsem chtěl říct něco, jo, samozřejmě nevýhoda toho kroku, když se zbavíte DoubleClick Ad Exchange, je, že přijdete o značnou část poptávky, protože Google v AdWords už tu poptávku má. A zatímco přes DSP se do Google Ad Exchange dostanete, tak z AdWords se mimo Google Display Network nedostanete. Nicméně prostě ta transparentnost, ta kontrola nad prostorem je pro nás opravdu životně důležitá. Jak to vypadá technicky, zase pro z vás, kdo jste příznivci, tak funguje to tak, že když máme nějakou impresi, tak se nejdřív podíváme, jestli tu impresi můžeme, jestli na ní máme nějakou kampaň prodanou napřímo přes CPT. Pokud ji máme, tak se zobrazí a hotovo. Pokud ji nemáme, tak ji nabídneme v aukci přes SSP. Pokud se prodá, super, pokud se neprodá, tak se nám vrátí passbackem do našeho ad serveru a pustíme tam nějakou jinou kampaň, která pro nás není tak zajímavá jako ty CPT kampaně, které mají nejvyšší prioritu. K tomu, abychom zamezali tomu, čemu se říká hezky český channel conflict, to znamená, abychom si nepodrazili tu židli, na který stojíme, tak jsme se rozhodli pozicovat RTB jako nový produkt, jako něco, co sice funguje na stejných reklamních plochách nebo podobných reklamních plochách jako naše standardní produkty, ale je to něco trošku jiného. To znamená, vnímáme to tak, že ten přímý kanál je kanál, který je určený hlavně pro brandovou reklamu, kde ten inzerent potřebuje udělat dojem, potřebuje nakoupit velkou plochu, potřebuje mít garantovaný odběh, potřebuje mít opravdu prestižní umístění typu prostě Fireplace na homepage a tak dál. RTB vnímáme jako produkt, který je určený spíš výkonnostním klientům, kterým tolik nevadí, že ten impact, ta plocha, kterou mají koupenou, není tak velká, kteří nechtějí nestandardy, ale kteří se zaměřují na výkon a chtějí opravdu přesné cílení. To znamená, dali jsme tam sice skvělou možnost cílení, ale samozřejmě vám nikdo nic negarantuje a ty plochy jsou méně exkluzivní. Jsou i na našich, řekněme, top webech, jsou i na aktuálně na ženě, ale nejsou to ty největší, nejlepší plochy. V podstatě největší plocha, kterou nabízíme přes RTB, je buď to 300 na 250 nebo 160 na 600. A zároveň jsme řekli k tomu, aby to celé k něčemu bylo, tak musíme podporovat ten trh. Musíme prostě přispět k tomu, aby se tady vybudoval trh. To znamená, aktivně se jako centrum snažíme k tomu, aby ten trh RTB v Čechách se rozrostl, aby tam přibyli inzerenti, protože samozřejmě na začátku ten trh nefunguje, protože nejsou ani plochy, ani inzerenti. A je to had, který se kouše do ocasu. Musíte to rozetnout prostě na obou koncích. Takže prostě jsme se spojili s Adformem a spojili jsme se třeba s Neo Ogilvy, který tyhle ty věci dělá. Snažíme se RTB propagovat, aby ten trh rostl, protože si myslíme, že to bude ku prospěchu všem, jak inzerentům, tak médiím, tak těm technologiím. A je prostě potřeba teď pro to něco dělat. Což, jak vidíte, tady teď aktivně dělám. Tak. Co nám to přineslo, co jsme se naučili, co jsme získali. Tohle budou nějaké moje poučení, které já považuji za nejzásadnější. Můžete s ním souhlasit nebo ne, když s ním nebudete souhlasit, tak budu strašně rád, když se tady třeba rozvine nějaká debata. První věc, která je úplně otázkou bytí a nebytí pro to, abyste mohli něco takového udělat, pokud jste, řekněme, prémiový publisher, není to nějaký blog, tak z mého pohledu jsou price floors. To znamená,
My říkáme, RTB není výprodej jako za každou cenu. Prostě my nabízíme ty imprese trhu a pokud je chcete koupit, tak tady je nějaká cena, od který to funguje. Price floors mají dva významy. Jednak vám můžou pomoct zvýšit výdělky, do čehož se nebudu pouštět, protože už mám jenom 3 minuty. A... Ne, počkej, co? Já jsem si tady nastavil, jako, že to mám odříkat za 20 minut. Ještě mám 15, jo? Tak bude dlouhá debata, dobře. Tak jo. Dobře. Ta dražba funguje podobně, jako znáte třeba z AdWords, že inzerent nabídne nějakou cenu, ale nezaplatí tu cenu, kterou nabídnul, pokud tu impresi koupí. Zaplatí v podstatě cenu, kterou nabídnul ten druhej, který ho přeplatil. To znamená, pokud já prodávám impresi, Vodafone nabídne 5 korun, O2 nabídne 3 koruny a T-Mobile nabídne 7, tak to koupí T-Mobile a koupí to za těch 5 korun, což byla druhá nejvyšší nabídka. Price floors jsou v tomto ohledu důležitý proto, že když to nabízíte od nuly a máte jenom jednoho inzerenta, tak to může koupit za 0,00 nic. Pokud tam máte ten price floor, tak to koupí za tu minimální cenu, kterou za tu danou impresi chcete. To znamená, vám to dělá tu roli té druhé nabídky. Díky tomu můžete vydělat víc peněz, i když vlastně prodáváte ten prostor ne od nuly, ale od vyšší ceny. Naopak, když tu cenu, kterou požadujete, přepálíte moc nahoru, tak se vám stane, že spousta inzerentů, který by měli zájem koupit, tak to nekoupí. To znamená, když jste moc vysoko, tak vaše výdělky jdou dolů. Tady ten graf to hezky ukazuje. Ta červená čára je price floor a ta oranžová čára je, řekněme, odpovídá celkovému objemu peněz, který dostanete, a ta zelená čára odpovídá ceně, za který prodáváte imprese. Co tam chybí, je kolik procent impresí prodáte, ale to je vidět z toho, jak se rozbíhá ta zelená a oranžová čára. Čím více ty čáry rozbíhají, tím méně impresí jste prodali. Ale samozřejmě vidíte, že když dáte price floor svejš, tak prodáváte za vyšší cenu, ale prodáváte méně impresí, takže váš výdělek je menší. Na druhou stranu vidíte, že na začátku, když jste neměli žádný price floors, tak ta zelená a oranžová čára šly spolu, ale dostali jste nakonec méně peněz, než když jste ty ceny trošku zvedli. My jsme se rozhodli, že ty ceny, ty price floors nebudeme primárně používat tak, aby jsme co nejvíc vydělali, protože pak by byly trošičku menší, nebo někdy dramaticky menší, než je máme, ale řekli jsme si, že ty price floors nastavíme tak, aby odpovídali hodnotě těch impresí, aby jsme prostě nepodráželi ten svůj displejový biznis, aby jsme nepodráželi trh. To znamená, ty price floors máme nastavený u těch webů, který jsou prémiový, já nechci říct relativně vysoko, je to relativně vysoko, když třeba srovnáte s tím, co se normálně platí v AdWords, je to o něco méně, než kolik třeba potom dostáváme napřímo, ale to nakonec uvidíte. Price floors u webů, na kterých nám tolik nezáleží, tak máme prostě nastavený níž. Zásadní je to pro nás, protože ty price floors chrání ten přímý biznis. Pokud bychom nabídli ty imprese od nuly, vysíláme tím samozřejmě trhu signál, že takovou hodnotu mají. Tak. Otázka teda je, za kolik v té aukci ty imprese prodáte. Co vám to může přinést? My jsme byli strašně překvapení. Já vám ukážu proč. Tady je graf, který srovnává ECPM, to znamená výdělek z 1000 zobrazených impresí na jednou z webů, který jsou naše rodinný stříbro a prostě prémiový obsah a to, čeho si nejvíc vážíme a co nás taky stojí nejvíc peněz tvořit, to znamená redakční obsah. Jak jsem říkal, my ty price floors jsme nastavili relativně vysoko, aby byly řádově porovnatelný s tím, za kolik ten prostor jsme ochotni prodávat i napřímo. A výsledkem je, že ten výdělek z 1000 zobrazených impresí je velmi blízko těm penězům, který za to dostáváme napřímo. Je to někde plus minus prostě 20-30%. Pro ilustraci je tam i výdělek, který dostaneme, když to prodáme, řekněme, jako klikačky. A tady je vidět, proč RTB je dobrý pro publishery, protože tím, že ten inzerent tam má mnohem lepší cílení, tak nakonec jako inzerent možná za klik zaplatí stejně nebo i míň, ale ten náklad pro nás, který je ve zobrazených impresích, je menší, protože ty klikačky se prostě s tou technologií, kterou teď máme, nedají tak dobře cílit.
A takže pro nás je to jako dramatické zvýšení výdělku z nevyprodaného prostoru. My ho neprodáme zatím moc, jo, prodáme prostě, já to řeknu, no. Prodáme třeba mezi, podle toho, jaký umístění, jak jsme zvolili ty price floors a tak dál, tak mezi 10-30% toho prostoru, nebo možná mezi 5-30% toho prostoru, který do té aukce dáme. Takže to není tak, že bychom dokázali prodat všechno za ty ceny, které jsme si řekli, ale přesto ten výdělek je pro nás velmi zajímavý. A vidíme to jako, jako win-win kombinaci. Prostě inzerent dostane relevantnější imprese a my na nich víc vyděláme. A pak tu mám druhou věc, která teda mě velmi překvapila. Tohle je, jak je to u nás na mailu. Mail prostě není naše prémiová destinace, není to něco, co bychom mohli nabízet, že, jako top web. A tudíž ty imprese se tam neprodávají úplně draho. Mimochodem, 100% v tom pravým a levým grafu není stejně. Tudíž ty imprese napřímo neprodáváme tak draho, je to spíš prostě, když někdo chce objem, než že by někdo chtěl kvalitu, než že by někdo chtěl opravdu brand placement. A zjistili jsme, že ty imprese přes RTB jsme schopni tam prodávat zhruba 3,5x dráž. Zatímco PPC je stejně špatný jako u těch prémiových webů, přibližně stejně špatný. Čím to je? Je to tím, že ty inzerenti, kteří používají RTB, hodně často používají audience buying. To znamená, je tolik nezajímá ten kontext, když samozřejmě asi se taky nechtějí zobrazit na nějakém pornovebu a tak dál, ale zajímá je ten uživatel. A my v tom mailu máme prostě hodně uživatelů a dost často je to zrovna člověk, na kterýho některý z těch inzerentů cílí. A ty inzerenti jsou potom ochotní platit relativně dost peněz za to, že zobrazejí tu reklamu zrovna tomuhle člověku. Kromě toho, já nevím, jestli jste někdy viděli náš mail, ale prostě ten formát reklamní je tam poměrně prominentní. To znamená, že i ta viditelnost je velmi dobrá. Není to tak, že by ten člověk k němu třeba nedoskroloval, protože je to opravdu first screen. A tohle to pro nás bylo jako samotný velký překvapení, nečekali jsme to a je to teda velmi pozitivní překvapení. Tak, já už jsem tu naznačoval něco s těmi price floors, ale další poučení, které máme, je, že pro nás je strašně důležitá kontrola, což teda, jak už jsem taky říkal, byl důvod, proč jsme zatím vypli, nebo uvidíme, jestli zatím nebo ne, ale vypli jsme Google Ad Exchange, protože tam se v současné době ten publisher nedozví, kdo co, za kolik peněz kupuje. Google říká, že během relativně blízké doby to tam bude, protože Google, jak možná víte, koupil jedno z top SSPs asi před rokem a půl, který se jmenuje AdMelt, teď ho integruje, nicméně zatím to tam není. Pro nás je strašně podstatný, že ty SSP nám tuhletu informaci říkají, to znamená, my se můžeme podívat, kdo přes RTB kupuje, jaký prostor, kolik platí, jestli kupuje prostě cookies, jestli má cílení na audience, nebo jestli prostě kupuje hlavně objemy. A když potom přijdou naši obchodníci a říkají, hele, co tenhle ten klient, já s ním mám schůzku, tak já se můžu podívat a říct něco takovýhleho, můžu mu říct, tenhle ten klient u nás prostě nakupuje, nakoupil tolikle impresí, zaplatil za ně tolikle peněz a vidíme, že na jiných webech nakupuje za tolik peněz nebo biduje, u nás biduje takhle a víme, že tam máme nějaký, že u nás je nějaká strašně zajímavá cílová skupina, za kterou ten inzerent je ochoten platit tady. Já to nepřečtu, ale jsou to $4.50 CPT. Jo. A tohle je samozřejmě informace, která je pro nás důležitá, když máme nějaký obchodní vztah s tím klientem a umožňuje nám rozhodnout se, co s tím. Dává nám příležitost jít za tím klientem a říct, hele, my víme, že u nás nakupujete, víme, že máte zájem o tyhle ty umístění a můžeme udělat třeba takový a takový deal. Takže tohle je pro nás opravdu velká přidaná hodnota a bez toho by se nám těžko žilo. Tak, další věc, která zatím není úplně ve stádiu toho, že bychom ji nějak masivně využívali, ale vidíme v ní velký potenciál, jsou private exchanges, což je něco, o čem mluvil už Jesper. Vy ty imprese nemusíte dávat do úplně otevřené aukce, ale můžete si v podstatě udělat přímý deal s někým a říct, OK, když nám dáte takovou a takovou cenu, tak my třeba vám dáme právo koupit si imprese, který budete chtít za předem dohodnutou cenu. A vlastně
můžete buď to dát tomu inzerentovi konkrétnímu jakoby přednost před ostatníma, kdyby ho třeba chtěli přeplatit, což pro toho inzerenta může být zajímavý, a má nějakou garanci, nebo mu třeba můžete nabídnout i umístění, který byste nechtěli pustit do té otevřené aukce, ať už z jakýhokoliv důvodu. A tohle to má dvě implikace. Jednak je to nějaký zajímavý obchodní nástroj, protože to je služba, kterou asi nikdo jiný moc těm partnerům, těm inzerentům nenabídne. A druhak je to zajímavý v tom, že, jak říkal Jasper, jedna jako výhoda RTB může být v tom aukčním systému, který vlastně umožňuje jak tomu médiu dostat férovou cenu, tak tomu inzerentovi zaplatit přiměřenou cenu za ten výkon. Druhá velká výhoda je ve velkým provozním zjednodušení. To znamená, pokud uděláme třeba řeknu příklad s mediálkou Private Exchange, tak potom odpadne takovýto posílání Excelu s mediaplánama, schvalování, reporting, všechny ty chyby, které se udělají, copy-pastování a tak dál. Prostě je to nějaká technologie, která výrazně zjednoduší tu komunikaci mezi tím kupujícím a tím prodávajícím. Takže tady vidíme taky velmi zajímavou budoucnost. A to vám třeba zase řeknu na nějaký další konferenci, jestli se ta budoucnost naplnila nebo ne. Poslední slide z téhletý sekce. Je potřeba to nepokazit. Já myslím, že publishři udělali před několika lety obrovskou chybu, když prostě pod tlakem začali prodávat imprese na kliky. A stalo se z toho něco, co teď najednou všichni chtějí. A pro toho publishera je to však vlastně strašně nevýhodný, protože na sebe bere veškerý riziko toho obchodu. Když prostě klient má zoufalou kreativu, na kterou nikdo nebude klikat, no tak jako publisher je byt. A nevede to k tomu, že by publishři dostali peníze, který jakoby odpovídají té hodnotě, kterou poskytují. Viděli jste to tam v těch grafech, že ty peníze, které to médium dostane za ten reklamní prostor, jsou opravdu hodně malý. Přesto je to nějaký standard na trhu, je to nějak zavedený a tak dál. A myslím si, že ten trh se tím hodně zdeformoval. Já nemám nic proti tomu, ať si inzerent kupuje na kliky. DSP to umožňují optimalizovat tu kampaň na kliky a je to nějaká přidaná hodnota té technologie. Ale my jako médium prostě potřebujeme dostat rozumně zaplaceno, protože jinak ty redakce neuživíme. Že? A já jako doufám, že se na tomhle trhu to nestane znova, že publishři mezi sebou prostě nebudou bojovat cenou, že budou bojovat radši o uživatele, o to, kdo nabídne zajímavější služby, lepší obsah, a nebudou se podtrhávat v tom, kdo prostě prodá víc impresí na kliky a za co nejmenší CPDčko. Tak. Úplný závěr, když bych měl shrnout všechny ty věci, co jsme dělali, naučili se a tak dál. My v podstatě těch dvou měsících běhu bereme RTB jako strategicky důležitý pro naší firmu. Je to něco, na co chceme v budoucnosti spoléhat. A vidíme, že jsou tu dva pilíře našeho, řekněme, displejového biznesu. Je tu přímý prodej, který tu vždycky bude, protože přes RTB asi... Nevím, jestli někdy, to jako říkat nikdy, to je vždycky hloupost, ale asi ještě dlouho se přes ní nebudou prodávat nestandardy, prémiový formáty a tak dál. A určitě ne v otevřený aukci. A takže přímý biznis tady bude, protože má svou hodnotu, má svůj význam. Na druhou stranu RTB si získává stále větší podíl na tom trhu a bude ho ještě získávat dál, protože to je technologie, která přináší velkou hodnotu inzerentům a my si myslíme, že i publisherům. Takže RTB vidíme do budoucna jako důležité. Myslíme si, že ten channel konflikt je řešitelný, že pokud médium začne prodávat ten prostor v aukci, tak to neznamená sebevraždu. A důležitá je přitom ta kontrola. Přinejmenším to bych jako doporučil všem publisherům, nikdy si nezapínejte displeje v AdSenseu, protože AdSense neumožňuje nastavit ty price floors, to umožňuje AdExchange. Nebo to umožňuje SSPčka, ale zapnout displeje v AdSenseu podle mě znamená střelit se do nohy, nevím, jestli brokovnicí nebo kanónem, prostě je to nepříjemný. Vidíme, že je potřeba budovat trh, že je potřeba dělat nějakou osvětu, protože tohleto je něco, co je tady relativně nový. Agentury na to zatím nejsou zvyklí, inzerenti na to zatím nejsou zvyklí, publishři se toho bojejí, ale myslím si, že když ten trh tady vznikne a poroste, že to bude nakonec ku prospěchu celého toho ekosystému.
A to, čeho jsme se báli, že RTV, že z RTV se stane, nebo že bude vnímaný jenom jako další kanál, jak vyprodat prostor pod cenou, za každou cenu, jako jenom aby jsme dostali pár tisíc korun navíc, tak si myslím, že se ukázalo, že to tak není, že RTB opravdu přináší hodnotu, vidíme, že ty klienti jsou ochotni za to platit, protože to cílení je dobrý, přináší jim to nové možnosti a tudíž je to něco, co má svoje místo na slunci a budou z něj všichni benefitovat. Tak. Takže já vám děkuju, že jste toto vydrželi. Ptejte se klidně teď nebo mailem, anebo... Děkuju. Nebo pokud vás to téma zajímá, tak tady na mém blogu najdete spoustu článků, kde pořád píšu jenom o RTB, tak jako jsem před 7 lety pořád mluvil jenom o SEO. A některý, David Slížek si myslí, že některý jsou zajímavý, tak to mě potěšilo. Takže děkuju a pokud se chcete na něco zeptat, tak Tak můžete jednu nebo dvě otázky, budou-li stručné. Ano. Já bych měl možná rovnou dvě otázky. Jedna je, jakým způsobem vidíte roli mediálních agentur, těch stávajících, klasických, v tomto modelu? A ta druhá otázka je, zase spíše teda směrem k rozvoji, jaké byste měl doporučení v postupu pro menší server s návštěvností řádově kolem 300 000 unikátů měsíčně? Jak moc je to z pohledu lidské zátěže nebo z pohledu prostě té obsluhy těch systémů náročná záležitost? Jo, děkuju. To jsou obě výborné otázky. Ta první otázka, já myslím, že role mediálních agentur v tomhle je obrovská, protože RTB funguje tím líp, čím víc máte dat a čím líp jste schopni s nima pracovat. A já si myslím, že agentury mají v tomhletom obrovskou příležitost vytvořit know-how a expertízu, kterou potom můžou prodat jako přidanou hodnotu klientům. To znamená, role agentur, myslím, se trošičku přesouvá od toho, nakupujeme hodně ve velkém objemu, takže máme velkou slevu. K tomu rozumíme tomu a dokážeme způsobit, že vaše kampaně poběží mnohem líp. Takže já myslím, že tady je jako obrovský prostor. Co se týče té druhé otázky, SSP se s váma budou bavit, když máte desítky milionů impresí měsíčně a víc, který jim jste schopný dát, ty, který třeba my tady máme. Jo. Takže myslím, že jediná šance pro tyhle ty střední publishery je buď to se spojit, nebo vzít ten ad exchange, který pokud opravdu bude příští rok mít integrované možnosti AdMaldu, tak může být taky zajímavý. Co se týče nějaký zátěže, já myslím, že jako není tak velká, že jde o to udělat ten prvotní setup a pak se s tím trošičku pohrát, ale pokud chcete prostě mít jako další zdroj příjmu, tak to není tak náročný, jenom je prostě potřeba dát si jako strategický pozor, aby jste nepřišli o všechny přímý klienty a nezdrhli vám k tomuhle tomu. Pokud je to jako velký médium, tak tam si myslím, že se vyplatí věnovat tomu víc péče, protože se tam dá prostě vytvořit víc hodnoty. Ještě jednu rychlou otázku a rychlou odpověď. No. Já pro záznam trošičku zopakuju otázku, týkalo se to slajdu serveru, který Matěj nazval Rodinné stříbro, aby ho nemusel jmenovat plným názvem. A otázka zní, jestli má Matěj podrobnější statistiku k dispozici, rozpad toho grafu na nějaká čísla. No, to číslo, které jste viděli, bylo výdělek z 1000 impresí a já myslím, že bylo založený na nějakých jako třeba řádově milionech impresí, které jsme tam do toho SSPčka poslali. Žádný číslo nebylo, Matěj, tam Y-ová osa nebyla popsaná. Tak to je pravda, tak nebylo nějaký relace, ale vycházeli z určitě milionů impresí. OK, víte, ještě, jak můžete teda povedat aj cenu CPT, na jakou jste se dostali? No, ale tam v tom grafe byly nějaké čísielka, ale nerozumím, že čo to tam bylo přesně. Jo, to samozřejmě neřeknu a je tady někde můj šéf, tak se opak můžete zeptat, jestli sám to řekne, já k tomu nejsem způsobilý.
OK, děkujem. Že tak vás představím. Končit přednášku slovy, že není způsobilý, není šťastné, ale dostali jsme se přesně do toho bodu. To mě to všichni vědí od začátku. Takže Matěj Novák, Centrum Holdings, díky moc. Děkuji.